No jo, dá. Pokladnice už je plno. Ahoj. Protáhnu pokladnice. Ale to by nás nemělo. Ne, to A ten ještě nalejšel na zemi. ale tady už chodí do hangáru. Já to Čilička. Natáčej. Já nenatáčím. Otevři víčko. Ať mi to děláš kontejner. No, vidíš, jak jsi výkonná. Pojď, za maminku. Ne, za maminku. Maminku máme rádi. A i tatínka, ne? Já nevím, jak vychází s tatínkem, ale maminka zatím vychází. Ne, už děláme s tou kuperskou ruláři. Kaše, nebude ti vadit, že to bylo na mém Jo, vadí. Prosím tě, kam to tam hážeš? Bude polek zeladí. Hej, ty se úplně baběruje tam tak vidličkou. Je ten salát, já nechci. Ale dobrý, on nemůže vypadat, že je špatný. Já jsem ho vyšel. Jo. Já taky. To měl taky dobrý byl. Je, takhle to se nás půjde pustit, ale Bičko. A dej mi k tomu, a chci k tomu zatárku. To zvládneš, je Bičko. To je stejné, vláda tam dá si půl. Tady štýř. No, dobře, tak mi to načístej. Ne, já už nemůžu, už jsem to vyštěpaný. To je dobrou spojí. To je tady jako do hangáru. To je Batman. A pořádně do tatárky ten salát. Tak počkej, jak se to bylo? Hej, to jsou to úplně blbý vidličky. Počkej, děláme pořádný. Hej, chceš asistovat? Já ti to budu nahánět na svou vidličku. Pojď. Tady tenhle. Ne, protože oni ukoluzávají, jako já to Aby rozumím. tatárku ještě, Jo, no, pořádně. Ne, pozvechuj. Protože oni to vždycky ze sporu. Pojď do toho. Tigře, pojď, vem si ho. Je dobrý den. Ale tady... Pojď, já ho připravu. Ale tady je kolem... Musíš tak. No. No, vzalo, když jste první. Já vedla. Ne, teď se nevěděl, jak je rozkrmený. Jak jdeš na jakém levičku? No tak já.